Držte si peněženky a platební karty. Já ti ty dvoje klidně podržím. Ne, moje. Je tady Februnor a s ním přichází řada očekávaných her, které se vyplatí koupit. V průběhu měsíce budeme přežívat ve městě zamořeném zombíky, pokračovat v dobrodružství neohrožené Aloy ve světě plném robotických dinosaurů, staneme se kung-fu bojovníkem, vydáme na další tažení do fantasy světa nebo prověříme své nervy v dalším hardcore titulu od From Software. Únor otevírá několikrát odložené pokračování akce Dying Light. Taky jste nevěřili, že to někdy vůbec zvládnou vydat? Gelu, to je ale Dead Island 2 a ne Dying Light 2. I'm sorry, radši pokračuj. Z polského Techlandu se k nám nesou zprávy o propracované hře, která nadále klade důraz na krvelačné zombie všeho druhu a parkour. Víš, tady je ten parkour. Dying Light, Dead Island. Okej, co nás teda čeká? Od konce prvního dílu uplynulo 20 let. Žijeme se do poutníka Aidena Caldwella, jenž cestuje postapokalyptickou pustinou a přežívá jako doručovatel zásilek mezi lidskými osadami. Takže další simulátor České pošty. Pátrání po sestře ho jednoho dne zavede do Villedoru, kde se zaplete do války o vliv mezi frakcemi usilujícími o vládnutí města. A tak se z pouhého poslíčka stal hrdina. Přesně tak. Na rozdíl od předchozího dílu je příběh hry Dying Light 2 nelineární. Možná je kvadratický? Asi proto se Aiden může rozhodovat, podporovat určité frakce, uzavírat spojenectví s různými lidmi a vytvářet si nepřátelé v závislosti na vašich rozhodnutí. A také ho můžete derivovat podle X. A ta osa X se promítá i do podoby města, co? Jo, přesně tak. Příběh Dying Light 2, který bude zhruba na 20 hodin, si ale hraní natáhnete plněním vedlejších misí, integrováním a průzkumem rozsáhlého světa. To si užijí všichni díky české lokalizaci ve formě bohužel jenom textu. Pro příznivce bojového umění je tady zase Sifu. Gelu, nedělal si náhodou karate? Mám prosím, tuším, 3., 4. nebo 5. kup taekwondo. Třetí. Tak to tě potěší, že hra nabídne autentické kung-fu. To je totiž skoro to samý, že jo? S obtížnými souboji a podle zahraničních redaktorů, kteří měli možnost titul vyzkoušet, i chytrou umělou inteligenci nepřátel. Sice bych preferoval kung-pao, ale i tohle to může fungovat. Co nás rozhodně na hře zaujalo, je systém stárnutí. Po každé smrti se hrdina znovu narodí na stejném místě, ale zestárne o počet let odpovídající násobku jeho smrti. A já myslela, že horší než derivace už to nebude. Sifu se řídí zásadou, že v moudrosti je síla. A protože moudrost přichází s věkem, čím více let má náš hrdina, tím silnější údery rozdává. Body dovednosti lze také utratit po každé smrti. Mějte však na paměti, že po překročení určitého věku hlavní hrdina jednoduše zemře stářím a s každou dekádou se jeho ukazatel zdraví mírně sníží. Známá série pro PC přichází na Xbox ve formě střílečky v rychlém tempu z pohledu první osoby. A nabídnout má celou řadu zrušujících zážitků ze hry více hráčů i filmovou kampaň, která se zaobírá globálním konfliktem mezi dvěma nejimpozantnějšími soukromými vojenskými frakcemi na světě. Příběhovou kampaň připravilo finské studio Remedy, autoři her jako Alan Wake, Quantum Break nebo Control. A pokud jste to nezaznamenali, mluvíme o hře Crossfire X. A teď tu máme Kingdom Hearts a Assassin's Creed The Ezio Collection. Víš, že tohle to máme dělat jakoby po jednotlivých hrách, jo? Ale představ si, jak skvělý by tohle byl crossover. Podobně dobrý crossover by byl třeba prasátko Pepina a kostelecký uzeniny. Tak tu tě poděší, že pro majitele Nintendo Switch tady máme hned několik těch lahůdek. Hovězí výpečky. Ne, hry, tou první je příchod pohádkového dobrodružství Kingdom Hearts. Loni tahle trilogie vyšla na PC, ale konečně si ji budete moci užít i na Switchi a prožít příběh chlapce Sora v doprovodu kačera Donalda, Goofyho a dalších známých kreslených hrdinů od Disney. Jen pozor, všechny tři hry budou pouze přes cloud. No a pokud už na vás ty vepřové, hovězí a nebo taky Mickey Mouseovský srdíčka budou moc a raději byste trochu šplhání a skrývání, tak pro vás může být vhodná trilogie Assassin's Creed s příběhem známého Ezia. Jde o Assassin's Creed 2, Brotherhood a Revelation. A ty vás dokážu zabavit dost dlouho. Hack and slash akce ve stylu Diabla s příchutí MMORPG prvku, my se od toho jídla nedostaneme dál, tak přesně to má nabídnout výprava do fantasy říše ve hře Lost Ark. Vytvoříte si alter ego podle svých představ, včetně vzhledu a pustíte se do dobrodružství sami, případně s partou přátel. Můžete si vybrat nejrůznější zbraně, brnění a jednu z pěti odlišných tříd. Je to pouze na vás, zda budete mocným mágem, odhodlaným bojovníkem, mistrem bojového umění, či třeba specialistou
na střelné zbraně. A abychom nezapomněli, Lost Ark je zdarma, tak snad vás hra nebude nutit příliš do mikrotransakcí. Závěr trilogie Totální války válkou kladiv pro znalce Total War Warhammer je tady. Svolejte svá vojska a vydejte se do říše chaosu, do dimenze, kde na vás čekají neskutečné hrůzy a rozhodnete o osudu samotného světa. Poprvé dostanete možnost vládnout mocí monstrózního prince démonů a vzít do rukou vlastní démonský plán díky rozsáhlé sadě jedinečných možností přizpůsobení. Velte legiím, porážejte nepřátele, působte pohromu jménem zákonnostných sil a trávte dlouhé hodiny u načítací obrazovky. A je to konečně tady, po 5 letech máme možnost se vrátit za Aloy do postapokalyptického světa plného rozhádaných kmenů a nebezpečných strojů připomínajících dinosaury. Gelu, ale jenom my, kteří hrajeme na PlayStationu, ne na PCčku. Tam si ještě počkáš. Alena! S neohroženou hrdinkou prozkoumáme vzdálené kraje, budeme bojovat s většími a úchvatnějšími stroji a seznámíme se s novými kmeny, to vše s cílem odkrýt tajemství a obnovit pořádek a rovnováhu světa. Na PlayStationu. Během své náročné výpravy se bude muset Aloy setkat se starými známými, tvořit aliance se vzájemně bojujícími novými frakcemi a odhalit odkaz prastaré minulosti. Na PlayStationu. A zároveň zůstat vždy o krok vepředu před zdánlivě neporazitelným nepřítelem. Vývojáři lákají na detailnější svět i značně vylepšený boj, který osvěží nové zbraně a větší důraz na vertikální pohyb. Příjemným bonusem jsou i české titulky. Ano, na PlayStation Galu. Tak a teď si připravte nervy. Při hraní Elden Ringu od tvůrců Dark Souls, Bloodborne a Sekiro Shadow Die Twice je budete zaručeně potřebovat. Na druhou stranu, nový fantasy svět chce přivítat také nováčky tohoto žánru a přinést jim příběhovou linku o délce nějakých 30 hodin, což mi moc nesedí, tolik strávil Honza si v tom preview. Příjemnou novinkou od From Software je otevřený svět a kroky vývojářů, aby hra byla přístupnější, to znamená, je tam tutoriál. Respektive, aby základy hratelnosti příběhu pochopilo víc lidí. Ale nebojte, navzdory tomu všemu, to stále bude výzva. A teď trošku šlápneme na plyn. Myslíš jako Rusko na plynovod? Ne, myslím jako v Grid Legends, kde máš se šlápnout ten plyn, a to až k podlaze a budete se řídit ulicemi Londýna nebo Moskvy. Tady to máš! Stejně tak po známých okruzích po celém světě. Budeme tlačit různorodá auta na hranici jejich limitu, abychom se stali králem všech závodních disciplín a vychutnali si dramatický příběh. Mňam hozní. Koncem februára Valve rozešle první kusy svého přenosného počítače. Steam Deck se dostane k prvním majitelům, kteří si budou moci užívat rozsáhlou knihovnu her ze Steamu a do dokonce i na cestách. Zařízení má zvládat nejnovější AAA tituly bez AAA baterií. Tituly budou většinou bez problému. Pokud jste si Steam Deck předobjednali, tak 25. února začne Valve rozesílat první várku e-mailu uživatelům. Myslíš, že ten Steam Deck pošlou e-mailem? Budeš se moc vytisknout na 3D tiskárně. Nicméně tito uživatelé budou mít následně 3 dny, to je 72 hodin, na dokončení objednávky, jinak jejich rezervace propadne a přejde na dalšího člověka v řadě. Steam Deck bude k dostání ve třech různých modelech, které se liší kapacitou úložiště, tedy 64GB SSD za 419 eur, 256GB za 549 a 512GB za 679 euro. Tak to byl druhý měsíc roku 2022. Co na něj říkáte? Na jakou hru se nejvíce těšíte a proč? Napište nám to prosím do komentářů a zavítejte taky na naše... Pravda? Na Horizon se taky těším, ale asi tak za 8 let, kdy vyjde na PC. Nicméně můžete zavítat na naše stránky indian-tv.cz, kde se o všech titulech dozvíte více informací a přečtete si čerstvé novinky. Uvidíme se zase za měsíc. Ahoj! Ahoj.